byli gadgetus. Já vás vítám u našeho videa. Dneska tady máme velkou vážnější video, kde jsme si chtěli probrat iPhone 8 versus iPhone 7. Davide, čím začneme? Já bych začal pamětí, která je u iPhone 7 32 nebo 128 GB, přičemž dnešní recenzovaná varianta je 32 GB. Moje varianta, nebo je iPhone 8, je 64 GB. A druhá varianta se prodává ještě 256, což si myslím, že už je pro ty lidi, kteří opravdu potřebují fotit a nechtějí to přetahovat. 64 GB je v dnešní době optimál a pokud nechcete fotit, tak si postačíte i s 32 GB. Ale pokud byste si chtěli koupit 6S náhodou, což je to taková přídavný vodík, tak si nekoupujte 16 GB, protože to je zbytečný, to už se nevyplácí. Jaký čip máš ty to? Já mám čip A11 Bionic, je to 6 jádro, který má 4 jádra úsporný a dvě jádra úsporný, což jsou takový herní bestie. S tím se pojí, že tento telefon má zhruba nějakých 1800 mAh baterii a tím pádem kvůli tomu procesoru vydrží kapku díl, protože je úspornější ten procesor. Dobrý, já vám teda řekni taky hardware, i s ramkou teda a s tou baterkou. iPhone 7 má 2 GB operační paměti, má čip A10 Fusion a 4 jádra s frekvencí 2,4 GHz. Kapacita baterie u iPhone 7 je 1960 mAh, přičemž výdrž je stejná jako u iPhone 8. U náročných aplikací možná nižší kvůli lepšímu chipsetu. Baterky budou hodně ovlivňovaný displejem, přičem nám řekni navede, jak je displej u iPhone 7 a já potom jenom doplním takovou malou vzorku, jak je u iPhone 8. Displej u iPhone 7 má rozlišení 1334x1350, jedná se o IPS panel s velikostí 4,7 palců. Jemnost displeje 326 ppi. Jemnost pixelů na palec je stejná jako u iPhone 7 i u iPhone 8. Jenom iPhone 7 trochu vede k poměru displeje na tělo, který má o 0,2 větší. Jinak je rozlišení stejný, čili 1334x750 a oba dva displeje jsou teda téměř 12 cm na úhlu příčku, protože jsou 4,7 palce. Když jsme zmiňovali tu kapacitu baterie, tak bychom mohli zmínit i způsob nabíjení. Oba telefony už je do kapsy Apple se nabíjí přes Lightning konektor, který možná v budoucnu bude USB-C, to nechci spekulovat, ale u iPhone 8 máme i bezdrátové nabíjení. Jelikož iPhone 8 má skleněný záda, tak se pod ním mohla normální klasická cívka na bezdrátové nabíjení a přes tyhle záda jde bezdrátové nabíjení, což přes kov nejde, proto to je takhle u iPhone vyřešení, jinak by tam nejspíš byl kov. A Pepo, jak dlouho se nabíjí telefon při normálním akumulátoru bez normálního nabíjení? Jak dlouho to trvá znovu na 100%? Já to teda moc nespekuloval, ale co jsem tak nabíjel, tak by to mělo vycházet zhruba na hodinu a půl na 100%. Přičemž vy si můžete dokoupit ještě rychlejší 10W nabíječku, která je součástí i iPadu. Nebo... Normálně se v balení dodává 5W klasická Apple nabíječka, samozřejmě ten adaptér a k tomu lightning kábel. Takže Pepo, co máš za... Jaký má tvůj telefon rozlišení fotoaparátu a jaké má točit video? Můj telefon má rozlišení foťáku 12 megapixelů, což je zadní foťák. Ten prošel hlavním vylepšením oproti iPhone 7, to se takhle nejvíc jakoby spekuluje. A přední foťák má rozlišení 7 megapixelů, což vám stačí a je to vlastně stejný snímač, jako máte u iPhone 7. A zadní foťák můžete natáčet, což je rozdíl mezi iPhonema, tady je rozdíl 4K 60fps, což na iPhone 7 nemůžete. A můžete natáčet až Full HD 240fps. Když jsme u té čočky a u rozlišení, tak jak si můžete všimnout, tak u obou iPhoneů je čočka vystoupá z těla, což může mít menší nevýhoda, když telefon nosíte bez ochranného obalu a máte ho položit na stole, telefon se pak mírně hejbe. Když už jsme u toho vydávali, tak ty video se něco potřebujete přehrát, což většinou bude asi přehrát na iPhoneu nebo na počítači, ale když budete chtít přehrát na iPhoneu, tak vám tomu obou dvou zařízení poslouží stereo repráky, přičemž zde je klasický reprák a tady je klasický reprák a tady se nachází mikrofon, protože vlevo je mikrofon, vpravo je reprák, nahoře je reprák. Aby jsme otestovali kvalitu, která má být u iPhone 8 o 25% lepší, tak budeme vyzkoušet. Chtěli jsme ještě zmínit, že u iPhone 7 to teď možná bude trošičku krčet, toho si nevšímejte, protože jsme tam dělali waterproof test, který vy uvidíte, až budeme řešit video. Takže nyní je na řadě iPhone 7 při hlasitosti na 75%.
OK lidi, přesunuli jsme se ven, museli jsme se z důvodu přesunout ven. Máme tady své iPhony. A poslední, co jsme chtěli zmínit, je co, Davide? Je voděodolnost. Voděodolnost je IP67. Teď vám se střihnu test. Stop. Tady je Pepa z budoucnosti a já bych vám jenom chtěl ještě oznámit, že tohle to se svým iPhone nedělejte, ani já bych to sám neudělal. Já mám vodotěsnost a myslím si, že vodotěsnost je jenom proto, kdyby vám náhodou něco vylil, nebo vám někam spadnul třeba do vany. Ale rozhodně to není takovýhle kraviny, vy to s ním nedělejte, já to s ním taky dělat nebudu. Takže jdeme zpět na video. Jelikož přece jenom si nejsem jistý reproduktorem, při testu bude hrát hudba kvůli reproduktorům. Já si myslím, že můžeme začít. Necháme vyslat reproduktory, jestli Apple nemhal, tak to bude fungovat. Vy jste po testu a toto by bylo v podstatě vše, jenom máme řekněme ještě takový krátký rozuslení a dáme si ten zmiňovaný speed test. Voděodolnost je usnadněná, protože tam není jack konektor a ještě jedna věc tam není. No není tam tlačítko, je tam pouze senzor s haptickou odezvou, tudíž když telefon vypnete a budete se snažit zmáčknout tlačítko, tak neucítíte žádnou odezvu. Odezva má 3 stupně, ale je nastavitelná. Od jednoho stupně, což je nejmenší odezva, po 3, což je největší odezva. Já si myslím na závěr, že telefon za 18 000 a za 13 000 je dost velký rozdíl. Je tam rozdíl nějakých 5 000, což je docela dost. A proto říkám, jako co nepotřebuje foťák a nějaký lepší výkon, tak se určitě vyplatí víc 7. Zase 8 bude nejspíš díl podporovaná. Už jenom z toho důvodu, že jako to poslední iPhone nejspíš, který bude mít home button. Nejspíš, možná ještě bude 9, ale to nebudeme spekulovat. Takže bude určitě líp podporovaná třeba o rok, o dva, než 7. Ve finále tohle by mělo být podporovaný na přelomu 3 až 4 let. Tohle by mělo být podporovaný na 2 až 3 let, protože to je o rok od sebe. Já si myslím, že iPhone 8 by se spíš měl jmenovat 7S, i když tam je spoustu vylepšení, ale zase nic tak extrémního tam není, je tam ten foťák a to bezdrátový nabíjení, to jsou takový ty hlavní body. Pokud uvažujete mezi iPhonem 8, 8 Plus nebo iPhonem X, oba mají stejný chipset. Akorát rozdíl mezi iPhonem 8 a X je cenově 7 000 za v podstatě stejný hardware téměř, akorát si připlatíte 7 000 za duální fotoaparát. Plus teda ten velký displej, ale nemyslím si, že by se vyplatil X-ko už jenom z toho důvodu, že na trhu je XR, který je vlastně za podobný peníze, ne ještě levnější a máte tam novější hardware, tudíž je to sebe deal podporovaný. Já si myslím, že můžeme říct rozuzení a myslím si, že asi jednoznačně jakoby pro normální uživatele asi iPhone 7. Ale pokud scháníte telefon s vyšší kapacitou, který vydrží deal, tak scháníte raději pro iPhone 8. V případě 8 Plus, pokud rádi chcete. A chcete mít velký displej a nevadí vám, že, že to je taková lopata. A že to je na 22 000. Variantu, když jsem se měl vyjádřit ještě k paměťový variantě, tak tohle to stačí bohatě 64 a tohle to už je na vás, jestli chcete hodně aplikací, hodně potek, tak 128 určitě, pokud vám to nevadí, tak 32 určitě taky. Pokud máte iPad nebo podobné zařízení, spíše iPad, tak vám stačí 32 giga. Jelikož veškeré aplikace nebo spíš hry budete mít v iPadu a budete mít volných 25 giga. A Pepo, nevíš, kolik zabírají aplikace základní? Základní, jakoby já jsem tam měl původně, když jsem dostal ten iPhone, zhruba nějakých o 5 giga mín s tím iOS a základníma aplikacema, než když tam něco je už. Že pak je problém, že musíš ty aplikace aktivizovat na nejvyšší verzi. No, vlastně. A čím díl to máte, tím víc těch tempů a podobně, takže prostě do budoucna je lepší si vzít těch 128 GB. Ale pokud vám počítáte s tím, že budete tak 3 roky na něm, na tom iPhone 7, tak vám stačí těch 32 GB. U iPhone 8 vám bude ještě do budoucna, myslím si, že než odkape iPhone 8, stačí ty těch 64. Případně, když jsme zmínili iPhone X jako alternativu nebo 8 Plus, tak stojí za zmínku iPhone 6S, který má tak o 10% horší výkon. Má o 10% horší výkon a není voděodolný, což si myslím, že je dost dobrý. Je to dost zásadní důvod, proč si myslím, že se víc vyplatí. Já si myslím, že i když ten iPhone 7 stojí nějaký 12,5 tisíc dneska, tak budeme zaokrouhlovat na těch 13.
a nějaký rozdíl 4000 už se vyplatí vzít si to radši tu sedmičku, protože ta toho podporuje daleko víc než 6, má tam daleko novější funkce s lepším foťákem. A bude tak 6S už jenom na 2 roky přijde. 6S už na 2 roky jenom. Když jsem si koupil letos už jakoby iPhone, tak si určitě koupím iPhone 7 nejníž. No. Teď si hodíme ještě speed test a potom na závěr vám tam šoupnu nějaký fototest, ale my už se s tím s vámi v podstatě skoro rozloučíme, jenom teď vám se šoupneme speed test. Já se pustíme fototest a videotest, přičemž videa jsou ve Full HD 60 fps a dole máte titulek, při jaký aktivitě to je. No, jsme po všem, tohle to už je v podstatě vše. Se mějte hezky, doufám, že jste si užili video, když tak tam šoupněte like, protože tohle video nám dost zabrat. Mějte se hezky a zatím čau.